Vážení kolegové, dobrý den. Dneska bych chtěl mluvit o technologiích ve vzdělávání, které se vztahují k volnočasovým aktivitám. Myslím si, že jde o téma mimořádně aktuální, neboť ze všech výzkumů, které máme k dispozici, tak jednoznačně vyplývá skutečnost, že netriviální část informací, které člověk získá a obrovské kvantum kompetencí, které si v průběhu svého života osvojí, tak nezískává ve škole, ale mimo školu. To znamená, že najednou se otevírá prostor pro něco, co se označuje jako neformálně informální vzdělávání. Najednou musí škola začít celým novým způsobem reflektovat celý proces učení. Zatímco v 19. století a ještě v první polovině 20. století se dalo předpokládat, že v případě, že škola připraví žáka nebo studenta na výkon konkrétního povolání, tak ten žák či student to povolání skutečně po většinu svého života bude vykonávat, tak tato situace se dramatickým způsobem mění. Lze očekávat, že dnešní studenti vystřídají malé jednotky, možná i desítky různých profesí a to, co budou potřebovat, jsou kompetence, které je vybaví schopnostmi se neustále učit, řešit problémy, které do té doby neznali a s tím zároveň souvisí to, že najednou něco, co jsme byli zvyklí označovat jako volný čas, tak volným časem tak úplně není. Z hlediska filozofického tak je zcela zřejmé, že volný čas by měl být jakýmsi etickým problémem. Každý člověk je povolán k tomu, aby svůj čas určitým způsobem využil a najednou volný čas je z tohoto pohledu antropologicky jaksi neopodstatněný. A to, nad čím jsme se měli naučit přemýšlet a co má velmi těsný vztah k technologiím, je fakt, že volný čas není volným časem. Je to čas, který nám umožní se rozvíjet, vzdělávat a na to samozřejmě přirozeně navazuje požadavek, že protože člověk potřebuje odpočívat a člověk se potřebuje nějakým způsobem rozvíjet a bavit, tak tyhle všechny věci by se měly určitým způsobem integrovat, synergicky propojit a vzdělávání ve volnočasových aktivitách nebo volnočasové vzdělávání by mělo být jakýmsi novým tématem, novým impulzem pro pedagogiku, jak školní, tak mimoškolní. To znamená, že tohle všechno nás vede k tomu, že vzdělávací technologie najednou nejsou jen předmětem nějakého systematického školního bádání nebo nejde o nějaké didaktické pomůcky, ale jde o něco, co proměňuje zásadním způsobem život všech těch žáků a jejich adaptabilitu na informační společnost. A právě v tomto kontextu o všech těch věcech musíme určitým způsobem přemýšlet. To znamená, že máme zde technologie, máme zde fenomén potřeby celoživotního vzdělávání a zároveň je zde znovu vracející se Komenského škola hrou. To znamená, že ve chvíli, kdy my chceme vybírat nějaké vzdělávací aplikace, aktivity, které mají ti žáci provozovat ve svém volném čase, tak v tu chvíli potřebujeme, aby ty věci byly zábavné, aby je bavily, aby je dělali sami dobrovolně a to je věc, která je formuje, obohacuje, která jim přináší všechny potřebné kompetence. To znamená, že právě to prizma té zábavnosti a zároveň jakési antropologické potřeby nepřetržitého růstu a vzdělávání a formování člověka, tak tyhle ty dva aspekty vytvářejí dichotomii, se kterou v průběhu celého toho tématu musíme velmi aktivně a velmi opatrně pracovat. A na tomto pozadí se vlastně otevírá zcela zásadní téma. Proč bychom měli vlastně nějaké volnočasové vzdělávání ve škole rozvíjet? Co tím bychom tím vlastně měli získávat? Proč něco takového vůbec dělat? Ta první motivace souvisí s tím, co už jsme říkali. Škola musí počítat s tím, že velkou část znalostí, dovedností, ale i hodnotových postojů získá žák mimo školu a tu chvíli vzdělávací instituce najednou musí hrát roli jakéhosi mediátora, někoho, kdo k této činnosti stimuluje, kdo pomáhá, ale kdo si zároveň uvědomuje svoji omezenost. To znamená, že škola by měla být určitým kurátorem institucí, která těm žákům, ale tady by bylo na místě říci jejich rodičům, prarodičům a dalším lidem v celé obci, dává k dispozici zajímavé nástroje, které jim umožní ty věci
osahávat si a pracovat s novými technologiemi a vybaví je kompetencemi, které je umožní aktivně působit v informační společnosti. To znamená, že třeba kompetence, které souvisí s informační gramotností nebo s výchovou k aktivnímu občanství, tak tady na ten fenomén velmi, velmi těsně navazují. My stojíme v situaci, kdy máme před sebou velmi komplexní panoráma volnočasových nástrojů, které mohou pomoci s tím procesem vzdělávání. Jak bych chtěl ukázat jenom některé vybrané otázky, tak ta první může souvisit třeba s publikační činností. To znamená, veďme studenty k tomu, aby se naučili dívat se na svět kolem sebe, kritickým způsobem ho hodnotili a aby využívali moderní technologie k tomu, aby tohle hodnocení také nabízeli druhým, aby ty informace sdíleli, aby o nich přemýšleli, aby se naučili být těmi hybateli toho společenského života. To znamená, že my tu máme technologie, které umožní velmi snadnou tvorbu elektronických knih, které umožní jednoduché provozování blogu. Najednou ten student, který má chytrý mobilní telefon, tak může napsat krátký příspěvek, může něco natočit, fotografovat a tohle to všechno může publikovat. Vytváří si jednak jakési osobní portfolio, které mapuje jeho dovednosti, kompetence a zájmy, ale současně také se na tom učí. A samozřejmě je tu ještě ten rozměr toho aktivního občanství, to znamená přispívá k životu celé té obce, k demokratizačním procesům, k aktivizaci občanské společnosti a tak podobně. Jinou oblastí může být ty tiskové služby, může být to rozvoj nejrůznějších dovedností, které souvisí s postřehem, s představivostí. Existuje nepřeberné množství her a hlavolamů, které nutí člověka o problémech přemýšlet jinak, podporují jeho schopnost dobře odhadovat, poznávat věci, sledovat je z jiného úhlu pohledu. To znamená, že to jsou aplikace, které ho jaksi kognitivně posouvají. A například i v takové matematice, kde se můžeme setkat možná s představou, že jde o téma nudné, nezáživné, pro žáky náročné, tak existuje velké množství nástrojů, které umožňují jaksi ve volném čase se zdokonalovat, procvičovat a nemusí jít jen o mechanický drill, skutečně těch her a cvičení obrovské množství a tím, jak je zajištěna určitá rozmanitost a zábavnost celého toho fenoménu, tak jak mohou dva žáci soutěžit spolu na jednom v tabletu, kdo má rychlejší postřeh nebo kdo má lepší představivost, tak tyhle ty věci se mohou projevat. To znamená, že volnočasové aktivity ve vzdělávání nám umožňují vlastně prolínat ty předměty školního charakteru s celým životem a společenským vyžitím všech těch studentů. To si myslím, že je velmi důležitý rozměr, na který by škola v žádném případě neměla zapomínat a na který by neměla rezignovat, protože se jedná jaksi o naplňování jejího nejniternějšího poslání.